Vinařské cyklostezky máme i u nás na Moravě. Ale cyklostezka Štýrskou vinařskou oblastí, 300 km jižně od našich hranic, to bude přece jenom asi ještě trošku jiný kafe. Degustaci různých lahůdek z vinařské cyklotrasy začneme v Leibnitz. Malebné městečko na půl cesty mezi Štýrským Hradcem a slovinským Mariborem je cyklistické, dokonce elektrocyklistické a přívětivé. Vyrazíme na západ od města a překvapí nás nezvykle kopcovitý ráz krajiny. Nečekaně strmé stoupání ovšem vyvažují adekvátní výhledy do údolí a na svahy vinné révy. Náhle ovšem všudy přítomnou zelenou vystřídá modrá, taková jemně modrá až fialová, zkrátka levandulová. Už 15 let tu paní Tereza buduje levandulovou farmu a každoročně korunuje svou práci levandulovým festivalem. Většina je z levandule, ale ne úplně všechno. Jsou tu také produkty starých dobrých řemesel nebo třeba z okvětních lístků damašských růží. Zkrátka všechno, co k levanduli patří. Čího? My jsme ve vinařském kraji, má něco levandule společného právě s vínem. Víno a levandule vyžadují podobné podmínky. Víno chce slunce, levandule chce slunce. Obě dvě rostliny vyžadují teplo a nemají rády déšť. A tak k sobě víno s levandulí jednoduše patří. Vonavý výhled do Slovinska ucítím ještě dlouho. Nakonec nám dá paní Tereza ochutnat i levandulové víno. My už se ovšem vypravíme za konzervativnějšími chutěmi. Musíme si je ale nejdříve zasloužit. Myslím, že cyklisty, kterým nevadí občas si trochu máknout, to tady bude bavit. Pestrý terén střídá vinice, louky, lesy, vesničky a vede nás neomylně do Buschenschenku Pichler Schober. Základem každého Buschenschenku je pochopitelně víno. A tak nás Hans nejdříve vezme doslova ke kořenům. Správný výběr půdy je klíčový. Díky tomu vznikají výrazná vína plná minerálů, která jsou jemná na jazyku, ale zanechají silný dojem. Zahrádka vždycky potěší, ale ne každá má takový nádherný výhled. Například na nejvýše položenou vinařskou vesnici naproti na kopci, na vlastní vinici a dolů do údolí. Ovšem i pohled před sebe na stůl výrazně potěší. Nejen zrak, ale i chuť. Jaký je rozdíl mezi Buschenschenkem a normální restaurací? Rozdíl mezi restauracemi a takzvanými Buschenschenky je v tom, že si tyto lokální provozy většinu produktů vyrábějí sami. U nás se soustředíme především na víno, ale také na maso, které je u těchto Buschenschenků potřeba vyzdvihnout. Kupujeme celá prasata, ta jsou zde následně rozporcována, maso je v našem provozu okořeněno a naloženo. A produkty jako sýry samozřejmě kupujeme, ale jako regionální podnik v nedalekých sýrařstvích. Víno ke kraji patří, ale dýňový olej je vyloženě štýrskou identitou. Ve druhé největší rakouské spolkové zemi je kolem 2000 pěstitelů dýní a zhruba 50 zpracovatelů dýňových semínek. Ta jsou právě tady ve Štýrsku výjimečná tím, že jako jediná na světě nemají pevnou slupku, což výrazně usnadňuje proces lisování. A jak vidíme v expozici historie výroby už několik století. Samozřejmě ani metoda, kterou zde vyrábíme olej, se za celých 300 let nezměnila. Jednoduše proto, že jde o nejlepší způsob výroby oleje, jelikož nám záleží na aromatu a také na barvě. A co se týče procedury, postupujeme podle 4 kroků. Nejprve se rozemelou jádra, ta se smíchají se solí a vodou, pak se směs opraží a vylisuje. To se za těch 300 let nijak nezměnilo, ale stroje jsou samozřejmě dnes značně modernější než dřív. Mimochodem, dýňový olej nemusíte skladovat v lednici, potřebuje hlavně temno. To je dobrý, už jenom chleba s olejem, to je bezvadný. Rodinná zážitková farma Rabensteiner v městečku Furt zase vedle dýňového oleje vyrábí 60 druhů octa.
Pokud nepatříte k těm, kteří používají ocet jen na barvení velikoročních vajíček, vychutnáte si určitě třeba banánový, paprikový, fíkový, chili, ocet z lišek nebo lanýžů, či třeba růžových plátků. Je to pastva i pro oči. U nás se vyráběly dva typy octa, jablečný a vinný, ale stále jsme od strávníků dostávali dotazy, jestli děláme ocet také z ořechů, malin, bazalky nebo z chili. Nic takového jsme neměli, a tak jsme si řekli, že to zkusíme. A teď už tyto druhy vyrábíme. Zákazníci k nám přicházejí stále s novými nápady, takže budeme příští rok vyrábět 61 druhů octa. Vyrábíme jich opravdu hodně, různé příchutě, které nikdo jiný nemá. Myslím, že medaile, které si octy vybojovali, jsou zasloužené. Na rozloučenou si můžete koupit něco v krámku se vším, co tu vyrábí, takže vlastně se vším. Mají tu opravdu šikovné a všestranné ručičky. My zase vyzkoušíme, jak máme šikovné nožičky. Pokud byste chtěli okruh absolvovat celý, ujedete zhruba 402 km po cyklostezkách nebo málo frekventovaných silnicích druhé třídy. Od května do října během 8 dnů. Skvělý zážitek. Hustota kostelů, zámečků a hradů začíná stoupat. Kostelík je na každém kopci. Jako třeba svatý Josef nad městečkem Schwamberg, který nás zvedne do výšky nejen nad město, ale i nad zámek Schwamberg a nad celou krajinu. My si tady přejíždíme na kolesem a tam, jak se nám zlíbí, ale jak to dělali páni, kteří ještě neznali svět ze sedla kola. Pochopitelně jej poznávali ze sedla koně. Než doputujeme k našemu dnešnímu cíli, odskočíme si ještě do stájí a ne ledajakých. Lipicáni jsou vyhlášené plemeno koní popelavé barvy. Věhlas jim zajistila proslulá turistická atrakce Španělská jezdecká škola, která předvádí svou drezuru v samotném centru bývalé monarchie ve vídeňském Hofburku. Lipicáni jsou tak proslulí, protože za sebou mají přes 450 let dlouhé historie. Je to nejstarší člověkem vytvořená rasa v Evropě a máme zákonnou povinnost tuto rasu uchovat v podobě, jakou měla v císařském období. Lipicáni jsou vysoce výkonným typem koně, jsou velmi silní, ale přesto k lidem a rodinám velmi přátelští. To je velkou výhodou těchto koní, jelikož jsou vysoce oceňováni. Jsou opravdu temperamentní, ale přesto je lze ukočírovat. Vedle stájí, výběhů a kolbišť můžete navštívit i výstavu koňských postrojů nebo muzeum kočárů. Já jsem ovšem sám sobě koněm zapřeženým do svého speciálního kočáru a než se vybičuju ke zdolání hradu Deutschlandsberg, je ze mě pěkný teplokrevník. Hrad nás každopádně pustil do svých bran a ukázal nám své poklady. Muzeum je nečekaně rozsáhlé. Je to druhá největší archeologická sbírka ve Štýrsku. Tyto nálezy, které si můžete prohlédnout v hradním muzeu Deutschlandsberg, pocházejí z celého jihozápadního Štýrska, tedy z rakouské pahorkatiny u hranic se Slovinskem a Maďarskem, kde se skvěle jezdí na kole. Samozřejmě odtud pochází i tyto předměty. Výstava obsahuje také archeologickou sbírku a vývoj osídlení tohoto regionu, který sahá původně do doby před více než 600 tisíci až téměř 7 tisíci lety. Projít celou expozici hradního muzea je jako projet celou cyklotrasu Štýrskou vinařskou oblastí. Při pohledu z věže vidím, co všechno máme za sebou a taky si vyhlídnu místo, kam teď chci ze všeho nejvíc. Přímo naproti hradu je příjemný Buschenschenk. Jezdili jsme se v jižním a západním Štýrsku jako páni. Nezbývá, než přenocovat přímo na hradě. Like.